Dobrý den, sledujete magazín z Hodonína. Radnice byla včera plná profesionálních hasičů, kteří slouží ve zdejší požární stanici. Naštěstí sem ale nepřijeli na ostrý zásah, nýbrž na setkání se členy vedení města. Hasiči mají za sebou rušný rok. Z Hodonínské požární stanice vyjížděli loni k 596 případům, z toho bylo jen 83 požárů. Hlavní náplní jejich práce tak bylo 361 technických zásahů a pomoc při 116 dopravních nehodách. 16krát museli zasahovat při úniku nebezpečných látek. I když jsme hasiči, tak těch požárů je třeba pouze 20 až 30% celé naše činnosti. Požární stanici v Hodoníně slouží 3 směny hasičů o 12 mužích a další zaměstnanci. Město Hodonín si jejich práce váží, proto pozvalo hasiče na radnici, aby jim členové jeho vedení osobně poděkovali. Kromě jejich hlavní činnosti ocenili i spolupráci s jednotlivými organizacemi města. Je to spolupráce s našimi organizacemi příspěvkovými, jako je TEZA, spolupráce se střediskem volného času, se školami. Existuje tady projekt Hasík, kde se angažují mladí hasiči a různé soutěže a tak dále. Za těch 9 let téměř, co jsem tady, už spolupracuji na takové kamarádské úrovni, bych řekl s hodně lidma, že už se známe, poznali jsme se, stačí jenom třeba naznačit, potřebujeme pomoc. Město Hodonín pomáhá hasičům i finančně. 5 milionů korun věnuje letos na přístavbu požární stanice, o kterou usilují hodoníští hasiči už několik let. My jsme potřebovali udělat nové zázemí pro chemicko-technickou službu, která slouží nejenom pro ty profesionální hasiče, ale vlastně i pro veškeré dobrovolné hasiče v rámci celého okresu Hodonín, kde jim foukáme dýchací techniku, snažíme se o ně starat, takže v rámci toho chtěli jsme zlepšit tyto podmínky. Navíc loni jsme tady téměř před rokem přebírali nový žebř 40-metrový pro Hodonín, který už je tak velký, že se nám do žádné stávající garáže nevleze. Stavba začne v nejbližší době, čeká se už jen na platnost stavebního povolení. Práce by měly trvat asi rok a půl. Kromě města zaplatí 5 milionů korun i Jihomoravský kraj a zbytek zhruba 7 milionů půjde ze státního rozpočtu. Galerii Ve dne v noci tvoří prosklený prostor, ve kterém mohou lidé sledovat obrazy v jakoukoliv denní a noční dobu. Tentokrát asi vzbudí větší pozornost než obvykle. Expozici totiž zdobí několik aktů. Břeclavský malíř Miroslav Mráz vystavuje teď své obrazy v galerii Ve dne v noci v Hodoníně. Přivezl sem část z obrazů, které vytvořil v posledních 2 letech. Věnuje se výhradně dvěma tématům – abstraktní tvorbě a ženským aktům. V ženské se dá vždycky najít jako spoustu zajímavého, zvláštního a objevit nové věci. Já se taky s tím inspiruju jako na další abstraktní obrazy. Právě akty patrně upoutají pozornost i lidí, kteří běžně do galerie nechodí. V expozici ale převažují abstraktní obrazy. Část z nich je inspirovaná krajinou na Břeclavsku. Další vycházejí jen z myšlenek autora. Miroslav Mráz už v galerii Ve dne v noci vystavoval. Vrátil se sem zhruba po 4 letech. Tento typ výstavní síně si pochvaluje. Tady chodí lidi, jo, a vidí to, prostě nemusí vstupat do galerii jako takových, jo, protože tady to přece jenom projde po chodníku a nemusí se podívat, jo, když to do těch kamenných lidí přijde na vernisáž, jo, a potom už je to skromné, jakože, jo. Když to tady projde spoustu lidí. Obrazy Miroslava Mráze budou v galerii Ve dne v noci v Hodoníně k vidění do 3. února. Po něm se tu představí další břeclavská výtvarnice Lenka Neuhauserová. Dobrý ohlas na YouTube, a to především u mladších ročníků, sklidil videoklip k písni, ve které účinkuje zpěvačka z Hodonína Eva Srncová. Svou hudební kariéru se snaží nastartovat s labelem Exile. Nadějná zpěvačka vyrůstá v Hodoníně. Eva Srncová v poslední době spolupracuje s producentem Creamem a jeho labelem Exile. Velmi dobrou sledovanost má na YouTube jejich nový videoklip s názvem Strach. Taky to znáš občas, když je v tobě jen vzducho prázdno, i málo ti pak vystačí na to, aby tvá zlost hodila stranou všechno, o čem sníš. Pojednává to o tom strachu z té hudební kariéry, z úspěchu a neúspěchu a ze strachu celkově. Spolupráce s labelem Exile je teprve na začátku. Mohla by znamenat nastartování hudební kariéry 22-leté zpěvačky, která se tomuto oboru už nějakou dobu věnuje. Ke zpěvu jsem se dostala tak ve svých 13 letech, kdy jsem cvičila na besídku, hrála jsem na klávesy, nicméně ty klávesy už mě nebavily, tak jsem ze vzporu, z recese, jsem se tu písničku, kterou jsem měla hrát, naučila zpívat. No a překvapení všem,
a jsem zjistila, že jako teda mám nějaký pěvecký talent. Eva Srncová zatím zpívala hlavně klasičtější pop music. Hudbu, kterou producent Cream tvoří pro 6 raperů a 2 zpěvačky, si ale pochvaluje. Já jsem právě ze začátku byla překvapená, protože tato hudba mě nikdy nějak nelákala. A vzniklo to vlastně už dřívější spolupráci, že jsem dala nějaký refrén. A právě mě ty jemné pasáže, něco pomalejšího a tak, tak mi to hodně sedí. A ke svému překvapení je mi to teď opravdu blízké. Do budoucna se ale chce věnovat i širšímu repertoáru. Kromě hudby musí teď svůj čas trávit hlavně studiem a psaním bakalářské práce. Studuje totiž estetiku na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. Teprve čas ukáže, jestli bude živit hudba nebo klasické vzdělání. Hodonínský magazín končí. Mějte pěkný zbytek dne.